Olga Traktová, Bobby Frekl, Veronika Cejková, Vivi Fonsidelus, Silvana Tošová, Nesbojil Zimo, Romana Hopkova, Erics, Martin Skrev a Olga Kabelcová, Dubai Light.
Takže tu máme výsledky. Na místě pátém se umístila se startovním číslem 224 Olga Krachtová po Bitmeckl. Místo čtvrté. Startovní číslo 244 Silva Bartošová a Miss Golden Zippo. Místo třetí. Číslo 248 Romana Opanová NX Market Spirit. Thank you.
přijde místo druhé. Já budu počkat, abyste nevěděli, kde je první. Na místě druhé se umístila se startovním číslem 249. A je to Olga Kadlecová z Bukla Kilaj. A teď už nám zbývá pouze to místo nejvyšší. A na místě nejvyšším se startovním číslem 237 s koněm 9 Hertz Deluxe umístila Veronika Cejpová. A před námi je kategorie All Blitz Western Riding, ale když se zeptám, musíte mi rozhodčit, jestli to bude pokračovat hned, nebo jak to bude teď?